Čau, já tě vítám u dalšího dílu. Dneska tady máme další rozehled Brawl Stars a jelikož je dneska víkend, tak tady máme Robo Rumble. Dneska dáme 102. level a teď se tak dívám, máme na Berně 99, ještě jeden token. A měli bychom další bedničku. Já mám jenom teda 5, protože tikety už se nedostávají z beden a gemy, za to já to nebudu utrácet, i když na ten opening, pokud to chci dělat, musím. Ale teďka máme hodně dobrý tým. Akorát od Pemky super abilitka nic nedává, od Ibita tež ne, a ode mě tež ne, takže největší problém to bude udělat asi velký bossové, ale já bych to měl být Pemka, by to měla být tanker, ale já taky, protože když bych měl tu ultimátku, tak do toho bossu musím jít. No, tak to je zatím v pohodě, ale můj rekordní čas byl 6.08 nebo 6.012. Jsem dal 6.03, potom jsem dal 6.02, potom jsem dal 6.03 a potom jsem dal 6.08. Jednou v programu. Tak by to tam zvládlo. Tak, jako máme tady 3 Čechy. David 26, Alex 13. Ti hrajou bez tak spolu v lobíčku. Je to zaprý stejně. Ti hrajou bez tak v lobíčku spolu. To bezpodmíněně jako 3 Češi. To moc často nestává. Teda pokud nehrajete sami třeba. Prostě zničím tohle a půjdu na velké. Musíme odlákat od trezoru. Ne na trezor, ale od trezoru. Já mám přes tu ultimátku, jak jsem to chtěl zahrát předtím, jak už jsem vám říkal. Musí odlákat od trezoru, vždycky musíte odlákat od trezoru. A dobré, tak znamená. To už zničíme, ale tyhle malé myši, ty mrchy, to nesnaží. To je hrozné. Ještě si to přeju. Ještě takhle už vysadila healovací turetu. To zničíme rychle. A dostali jsme první procento, sice nevím od koho, ale dostali. První 2%, tak. Ale už tam jde sniper, vyrchováme ho. Nelídáme ještě, že to netrefil. Já jsem tam sice viděla, já jsem chtěl jít na toho spodního. No to je v klidu zatím. 2:20, to je dobré, to je velmi dobré. Zatím to vypadá dobře, no. Jsem měl jednu 100% do 5 minut a pak jsme to fakt nedali, ale to jsem byl fakt můj rekord. Já se hlavně pak kouknu na profil, teda pokud na to nezapomenu. Tady někdo mě obtěžuje. Ta růza je dobrá, že může hitovat víc věcí najednou. Vlastně i ten A-bit a IPM, když ale musí to mít ta střela, nemůže být za sebou. Škoda, že ta růze, ta ultimátka je tak na chvilku. No, pojď za mnou ještě. No pojď. Musíme tě odlákat od trezoru. No, Pemka už tam je na trezoru. Ještě jsme nedostali další procento, což ovole A-bit chcíp. Jestli to bude sám. Já už asi dodělám. Ještě 481 HPček. Musím dohýlovací turety. Rychle. Teď jsem dostal, hlavně nesmím chcípnout. Teďka. Se potřebuji v klidu dohýlovat. Teď jsem tankoval strašně a teď musím přestat. Ještě to netrefil. Další sniper. Mrchy, to jsou ty mrchy. Už máme 6%, už nám ubrali. To byla celkem zbytečná ultimátka ode mě. Když teďka už jde další velký boss. Ale teď půjde ještě velký boss. Ještě půjde další vlna.
další wave. A healovací turéta je pryč, ale Pepka nasazuje novou. Pardon, to je jedině dobře. No já jsem neměl teďka mačkat ultimátku, když jsem neměl střely. Jsem měl odlákat od trezoru. Proč lákáte na trezor? Ty lidi dnešní už neví, jak se to vůbec hraje. No, krásně. Doufám, že mě nezabije. Ne, vyhnul jsem se, ještě jsem se vyhnul. A teď už se nevyhnu. Vyhnu. Zabiju. Eby tam je sám, teď jsem tu já sám. Ale Pemka už se spavuje. Dělejte něco někdo. Ježíši Kriste. 5.23. Kolik to za to bude tokenu? Já vím, že jsem se měl za 5. Jo, 102 level. 140 level up. 160 to. Další dvě bedny. Mám v shopu free coiny. Máme 5 beden. To je málo. To je moje oblíbená mapa. Tak si to jdem zahrát. Já jsem se nekoukl na ten čas, ale to je jedno. Tak. Doufujeme tedy, že to bude výhra. Tam je další růza, tu ještě jedna se Star Powerem. Ničí čestku. Ale jsem šel k ní moc blízko. Ještě jde po mně robot. To si děláš srandu. Jean mě zabije. Ano. Zabil. Už nebudu brát druhý. Já bych chtěl též toho Jeana. Vezmu tohodle. Myslím tím Karla. Na středu jsou 4 čestky, ale tu mám vedle sebe 3. Pochybuju, že všechny tři budou moje, ale 2 by mohly být. Barley jde pryč. Pojď kámo, příště si to vem. Dík, nechci tě nic vyčítat. Tam dole je tak nějaká čestka? Není. Tak to rychle zničím. Máme tady Rose, zebra pukat. Jackie, a Power mi tu zůstal. To je jedině dobře. Tak. Někdo byl. Jsem ti tam viděl. Tam se úplně něco tuplo. Úplně. Když narychlo, ty prostě tak chodíš. A prostě na setinku úplně vyjdeš ven z toho křoví. Tak kdyby něco jisklo. Už to podle mě není ta šalina. No. Vyšla tady. Je tu. Já ji zabiju. Ještě, že do mě nestřelá tu ultimátku, to by mě zabila. To byl někde tyk. Myslím, že to byl teda tyk. Ano. Ještě aspoň... Mám trochu po... Ještě po mně jde robot a El Primax jediná 12 pavrama. Ach jo, tak to jsem chci ještě Jackie do toho. To je čtvrtý. Ale Primark mě pomstil. Ježiš, je ten crossover event, protože nevím, jestli bych tu Pemku někde upgradenul na max. A i Kota už za chvilku budu moc upgradenul na max. Ale já bych chtěl upgradenul spíš tu Pemku, protože ten Cold, ne blbé Star Powery. Že má prostě Star Power, že má je rychlejší a že má o 11% rychlejší střely. Šalinu nechám být šalinou. V klidu si to tady rozbiju. Nechceme vyžírat Powery. No mě zabije, ale 10. nebudu.
Yes. Krůvadí po ní. Je celkem zbytečná ultimátka. Od čeliny, ale... To je další power a já bych ho tak chtěl. Ježiš, jeden krův za druhým. Ježiš, další šelina. Bože, bože, spas mě. Ach jo. Ach. Já to tady přešu, končím. Já doufám, že ti tohle video líbilo. Dej tam like, zanechej mi odběr. Tak já... Prostě se měj.